Připravili jsme pro vás první dubnový díl Uni událostí. Vítá vás u něj Monika Krejsová. Ekonomicko-správní fakulta uspořádala na pomoc Ukrajině dobročinný bufet. Zapojili se studenti, učitelé i děkan fakulty Jiří Špalek. Dobrovolníci tak přinesli více než 60 druhů pečiva. Na místě se vybralo téměř 36 tisíc korun. Za hodinu už tady vůbec nemusí nic být, no to totiž docela rychle mizne. Domácí sušenky, bábovky i ukrajinské speciality. To vše napekli dobrovolníci z řad studentů i zaměstnanců ekonomicko-správní fakulty. Ti, kterým zachutnalo, pak mohli přispět na pomoc Ukrajině. Je zapotřebí se zamyslet, jestli jako komunita můžeme vyslat nějaký signál. Proto mě napadla právě tato myšlenka dobročinného bufetu. Máme tady zhruba 60 příspěvků. Napříč celou fakultou se našli dobrovolníci, kteří nás podporují a kteří přiložili ruku k dílu. Na ekonomicko-správní fakultě teď nově studuje zhruba 20 Ukrajinců, kteří před válkou utekli. I jim chce fakulta pomoct. Já nejsem moc šikovný, ale mám naštěstí dceru, která se chopila téhle příležitosti a přispěli jsme tady kukýskama s ukrajinskou vlaječkou. Fakulta vyjádřila ochotu přijmout nejméně 40 a možná i více studentů podle toho, jak bude potřeba. Dobročinný bufet byl otevřený od 10 do 14.30 a studenti přinášeli další sladkosti i v průběhu dne. Takto přispět se rozhodli například i studenti Eduard a David. Dozvěděli jsme se to jako studenti cez mail, který přišel, a tak jsme se rozhodli, že urobíme něco a přijdeme určitě podporit tuto akci. Upekli jsme čučorietkové mafiny. Ak bude něco vyzerat lepší jako tyto naše mafiny, tak určitě si koupíme něco. Foaje fakulty bylo po celou dobu akce zaplněno studenty. Dobročinný bufet se jim osvědčil už před covidem, uspořádali tu sbírky na podporu 3 dalších neziskových organizací. Celkem tu lidé na podporu Ukrajiny přispěli téměř 36 tisíc korun. Vybraná částka bude následně partnerem fakulty firmou Noark zdvojnásobena a zaslána na univerzitní účet pomoci. Pro Muni TV Jakub Doubek a Natálie Nečasová. Ukrajinským uprchlíkům pomáhají i další fakulty. Filozofická fakulta připravila cyklus kulturních akcí věnovaných podpoře Ukrajiny. Program zahájila vernisáž výstavy fotografií Jaroslava Pulicara s názvem Na východ od Brna. Následovat pak budou debaty, přednášky i autorská čtení. Celý program najdete na stránkách Filozofické fakulty. Kromě toho i dále sledujeme dění na slovensko- a polsko-ukrajinských hranicích. Reportáž z přechodu v Medice najdete na stránkách naší sesterské televize Studex TV. V pondělí se pro studenty i zaměstnance otevře nová menza v blízkosti pedagogické fakulty. Informace o tom, kde a za kolik se v Brně mohou studenti Muni najíst, shrnula Magdalena Jandová. Nová menza, která se bude otevírat v areálu pedagogické fakulty, byla podle vedení potřeba. Studenti a zaměstnanci Masarykovy univerzity mohou totiž využívat pouze 5 menz. Například studenti z farmaceutické fakulty mají nejbližší menzu ve vzdálenosti skoro 3 kilometrů. Více možností stravování mají jak studenti Mendlovy univerzity, tak i studenti Vysokého učení technického v Brně. Dále jsou k dispozici menzy na přírodovědecké a právnické fakultě. Akademická menza a veggie bar na Moravském náměstí, menza vinařská v blízkosti ekonomicko-správní fakulty a akademik restaurant v Campus Square. Cena hlavního jídla se pohybuje okolo 100 korun. Zdražovat se zatím nebude. Zdražovat budou ale od 1.7. koleje. Univerzita má pro studenty k dispozici 11 budov kolejí v různých částech Brna. Cena za den se zvýší v průměru o 20 korun. Na kolejích vinařská tedy studenti zaplatí až 6200 korun za jeden měsíc. Karel English, prvorepublikový politik, pedagog, ale i první rektor Masarykovy univerzity se objevil na druhé pamětní bankovce vydané Českou národní bankou. Její prezentace se symbolicky konala právě na právnické fakultě, kde English působil i jako děkan. Naše dnešní setkání vnímám především jako splacení dluhu. Jako splacení dluhu profesoru Karlu Englishovi. První rektor Masarykovy univerzity, děkan právnické fakulty, ministr financí a guvernér Národní banky Československé, to všechno byl Karel English. Jako významná osobnost spojená s budováním československé měny se teď objeví i na 100-korunové pamětní bankovce vydané Českou národní bankou. Sděloval, cituji, odevzdávám do vašich rukou nejcennější kámen národní naši korunu československou.
Na právnické fakultě připomněli Engliše při příležitosti prezentace bankovky například guvernér České národní banky Jiří Rusnok nebo rektor Masarykovy univerzity Martin Bareš. Byl opravdu velkou, řekl bych opravdu až vizionářskou osobností s velkým přesahem do společenského a politického života. Opakovaně z dnešního pohledu ministr financí tehdejší československé vlády a osobnost, která široce bych řekl, nebo dalece překračuje hranice naší univerzity. Počet bankovek je limitovaný. Česká národní banka jich vydala 20 000. Tato pamětní bankovka je součástí série tří pamětních bankovek, které jsou věnované osobnostem, které stály u zrodu československé měny. Na akci předal bankovku jejím prvním majitelům guvernér České národní banky. O ilustraci se postarala malířka Eva Hašková, která je i autorkou některých českých známek. Poslední ze série pamětních bankovek by měla být v roce 2026. Tentokrát připomene stoleté výročí Národní banky Československé a jejího prvního guvernéra Viléma Pospíšila. Pro Muni TV Filip Zikmund a Monika Rybníčková. Studenti Lékařské fakulty Masarykovy univerzity ze spolku Medici na ulici věnují volný čas těm, kteří se ocitli bez přístřeší a jejich domovem se stala ulice. Ošetřují otevřené rány, ale i chronická onemocnění a kožní problémy. S péčí o bezdomovce začaly v prosinci 2019 na Římském náměstí v centru Brna. Jejich činnost ale částečně omezil koronavirus. Teď dochází do kontaktních center a mají dokonce i vlastní prostory. Letos v červenci to bude přesně 200 let od narození Gregora Johana Mendla. Při příležitosti oslav vznikla unikátní výstava, která Brno a Masarykovu univerzitu reprezentovala na světové výstavě Expo v Dubaji. I 200 let po své smrti přináší otec genetiky nové poznatky. Na podzim loňského roku se vědcům z Masarykovy univerzity podařilo získat jeho ostatky z hrobu augustiniánů na ústředním hřbitově v Brně. V loňském roce už vlastně začátkem ledna v únoru, kdy byly zde odebírány vzorky z předmětu z Mendelovy pozůstalosti a potom dále spojovány se vzorky nebo porovnávány se vzorky, které byly odebrány v rámci exhumace. Další výsledky výzkumu muzeum postupně zveřejní. Otce genetiky opět pohřbí 5. listopadu. Slavný vědec se proslavil genetickými pokusy na hrachu, díky kterým objevil základy dědičnosti. V Brně ho připomíná Mendlovo muzeum s expozicemi věnovanými jeho životu a pokusům. Plánujeme vystavit tuto výstavu přímo v Mendelově muzeu v těch nových prostorách v prvním patře tady v opatství a určitě bychom i rádi prezentovali jako putovní výstavu, to znamená, ještě nemáme přesně zjištěno kde, ale určitě bychom ji poskytli třeba dalším institucím. Výstava k výročí Mendlova narození se dostala až do Dubaje. Měla velký úspěch a zavítala na ně řada českých i zahraničních návštěvníků. Co se týká Mendlové expozice, myslím si, že tam bylo nejzajímavější nějaké poukázání na to, jakým způsobem přispěl celkovo ku genetike a potom vlastně tam byla velmi zajímavá expozice o něm, co se týká vlastně toho zložení DNA s nějakou videoexpozíciou. Myslím si, že to mali velmi dobře připravené. Mendlovo muzeum teď obnovuje i skleník, kde vědec prováděl své experimenty. Oslavy výročí narození Johana Gregora Mendla budou pokračovat i nadále. Součástí příprav je nová stálá expozice v Mendlově muzeu nebo festival věnovaný slavnému vědci, který se uskuteční letos v červenci. Pro Muni TV Karolína Podborská a Klára Nesitová. Masarykova univerzita k příležitosti 200. výročí narození zakladatele genetiky Gregora Johana Mendla také spolupořádá Mendlovu genetickou konferenci. Ta se bude konat 20. až 23. července a vystoupí na ní také tři držitelé Nobelovy ceny. A jako minule vám nabízíme i přehled dění na našich sociálních sítích. Připravila ho Natálie Nečasová. Nejaktuálnějším tématem našich sociálních sítí je nyní příprava dalšího dílu Tour de Koleje, tentokrát na Bratří Žurku v Komárově. Ty jsou od fakult v centru Brna vůbec nejdál. Záběry z akčního natáčení zachytil náš šéfredaktor Jakub Doubek. Mimo reportáže jsme vám nabídli opět také zákulisní záběry z natáčení dobročinného bufetu na ekonomicko-správní fakultě a reportáže o cestě otce genetiky Gregora Johana Mendla do Dubaje. A v neposlední řadě bychom vás chtěli pozvat na Instagram Studexu, naší sesterské televize.
Mimo zmiňovaného informačního videa o jednom z dalších ukrajinských hraničních přechodů vám nabízíme také ve výběrech pohled na celou naši cestu na Ukrajinu. Sledujte nás i dále. To je pro dnešní díl od nás vše a budeme se na vás těšit zase příště.